Rozdílové smlouvy jsou komplexní nástroje a v důsledku použití finanční páky jsou spojeny s vysokým rizikem rychlého vzniku finanční ztráty. U 77 účtů retailových investorů došlo při obchodování s rozdílovými smlouvami u tohoto poskytovatele ke vzniku ztráty. Měli byste zvážit, zda rozumíte tomu, jak rozdílové smlouvy fungují a zda si můžete dovolit vysoké riziko ztráty svých finančních prostředků. Investování je rizikové. Investujte zodpovědně. Pro více informací o rizicích spojených s investováním navštivte naše webové stránky. Odkaz najdete v popisku videa. Zdravím všechny diváky raního komentáře, jmenuji se Tomáš Cverná a jako v těch předchozích dnech, tak vás budu dnešním videem provázet a už tady máme před sebou výsledky včerejšího obchodování, které dopadly výrazně lépe, než tomu bylo v pondělí. S&Pčko i Nasdaq přidali velmi podobně, mírně přes procento a korigovali ty předchozí ztráty, kdy se podíváme vlastně na ten Pětidenní horizont, tak ty stále ještě nejsou smazány, nicméně jsme na dobré cestě k tomu, je trošku výrazněji koregovat, a to pak i na futures, na které se za chvilku podíváme. Co se týká Evropy, tak tady trend velmi podobný, nárůst, ale nebyl tak výrazný jako v Americe. Britská stovka plus 0,23 DAX mírně nad nulou. Co se týká Japonska, tak Nikkei nárůst o 3%, takže po dost volatilním týdnu nebo těch posledních dnech, kdy nejdříve klesl o 12%, pak vzrostl o 8%, tak nyní posiluje o nějaká zhruba 3%. Jak už jsem nastěňoval, tak dost pozitivní by mělo být i to zahájení té dnešní seance, kdy ráno futures kontrakty na S&P se obchodují zhruba o 9 výše, zatímco na Nasdaq o necelých 1,2% výš Nikkei pak plus 4%. Takže se zdá, že panika, která tady probíhala s ní spojený nějaký panický výprodej, tak je pravděpodobně minimálně na chvilku za námi. Z hlediska makroekonomických dát, které byly včera zveřejněny, tak toho v Americe moc nebylo. Doslova byl tam bylo tam jenom zveřejnění dat z obchodní bilance, které dopadly víceméně v souladu s očekáváním. A pak ještě tam byl odhad Atlantského Fedu, GDP Now, HDP Forecast, který zveřejnil Atlantský Fed. Měl by to být ten anualizovaný ukazatel za třetí čtvrtletí, který ukazuje nárůst ekonomiky o nějakých celých 2,9%, což je pozitivní revize těch předchozích odhadů a Pravděpodobně to vypadá, že FED nepočítá s recesí tak, jak s ní počítal trh. Na druhou stranu je potřeba říct, že trh je dopředu hledící a dost pravděpodobně zaceňoval nějaké výhlídky na ten horizont zhruba 9 až 12 měsíců. To znamená, podle trhu by recese mohla přijít, řekněme, v té polovině příštího roku, ale pokud tedy samozřejmě FED nějak nezasáhne, nepřistoupí ke snížení sazeb. Ještě tady máme pohled na to, jak se vyvíjely sázky na, na to právě snižování, tak tady došlo vlastně k mírné korekci směrem dolů na tom, na tom zářijovém zasedání. Přesto ten základní scénář trhu se zdá být spíše pravděpodobnější pro snížení o 50 bazických bodů kromě Ameriky, tak byla doručena i nějaká data, nějaké informace z Japonska, kde Bank of Japan vyslala, řekněme, holubíčí signál a to sice, že pravděpodobně nechce nebo nepřistoupí ke snížení úrokových sazeb, pardon, ke zvýšení úrokových sazeb, což tady je vidět i na tom grafu, jak reagoval vlastně dolar Japonec na tom hodinovém grafu, je to oslabení japonského jenu o nějaké zhruba 2%. Takže v době těch rozkolísaných trhů, tak Bank of Japan nebude chtít ještě více pod tím, řekněme, kotlem volatility přitápět a bude spíše vyčkávat, co se bude dít. Samozřejmě ten vývoj hraje v její prospěch, protože samozřejmě posílením toho japonského jenu z těch 160 na 147 za dolar, tak to odbourává nějaké potenciální potenciální proinflační tlaky. Zase na druhou stranu posílení japonského jenu, tak je negativní pro japonsko, jakožto exportní ekonomiku, nebo pro, pro ty firmy obecně jako exportní subjekty a toto by se mohlo propsat pak do nějakého růstu akciových titulů, znamená, že i ten slabší jen, tak částečně těm firmám pomáhal a když se podíváme ještě na, na ten VIRB, když už tady mám otevřený, tak opravdu to zářijové zasedání, tam kde se ještě ve čtvrtek ve čtvrtek ve středu se čekalo jeden, zhruba jeden bazický bod, tak teďka je ta pravděpodobnost ještě, ještě menší a Pravděpodobně to vypadá, že k tomu potenciálně jednomu zvýšení by se mohla ještě Bank of Japan odhodlat někdy na konci roku, 19. prosince, na zasedání, ale ta pravděpodobnost je nějakých zhruba 23 A pak v tom příštím roce by tedy sazby měly pravděpodobně vzrůst pouze jednou v té minimálně první polovině roku. Takže se zdá, že celou tu situaci na trzích, tak lemovali víceméně ty carry trady, to znamená investice do řekněme, rizikovějších a výše úročených měn s kapitálem, který pocházel z japonského jenu. Ještě jsem četl nějaké spekulace velkých amerických bank, které tvrdí, že zatím jsme v půlce, že ten konečný že to konečné slovo ještě nebylo řešeno. Nicméně toto je dneska těžké odhadovat a uvidíme až, jak ukáže nebo co ukáže čas. Tak a myslím si, že můžeme skočit zase k nějakým aktualitám. To je taková spíše bulvární zajímavost, kterou, kterou jsem našel tady na Bloombergu a to sice, že čínští studenti v době právě klesajících trhů a vysoké volatility, tak mají čím dál tím větší zájem pracovat ve finančním sektoru. A tak některým agenturám, které zprostředkovávají práci, tak jsou ochotní zaplatit až 50 tisíc dolarů za to, aby jim dohodili job v bankovním sektoru, což samozřejmě je dost peněz a víme, že obecně ta mládež nebo ta míra nezaměstnanosti mládeže v Číně tak je relativně vysoká, takže za mě asi dost, dost zajímavé, že se jim vůbec chce pracovat teď v tomhle volatilním odvětví, protože pokud by ty trhy měly spadnout ještě výrazně více, více tak samozřejmě toto by mohlo přivodit i třeba, nevím, nárůst sebevraždů, portfolio manažerů a tak podobně, takže si myslím, že ten svět není úplně tak růžový, minimálně ten finanční. A tolik asi, tady taková rychlovka k, k číňanům a pojďme se podívat na Apple, který můžu ukázat rovnou vývoj akcí tady na, na XStationu. A tady to mám na hodinovém grafu. Takže Apple se dostal zhruba o nějaké 3 výše o, ve srovnání s tím včerejším odpolednem, ale tlak na něj částečně vyvinuli i informace o tom, že Google prohrál vlastně soud. A soudce ve Washingtonu tak prohlásil, že to, co Alphabet dělal, v, ve spolupráci s Applem, to znamená, že měl výsadní pozici pro uh, vyhledávač uh, v, tom, v tom Safari, respektive byl už uh, oproti tomu poplatku nějak defaultně uh, v produktech uh, Apple, takže uh, ten díl je uh, nelegální a že to brání vlastně uh, úspěchu konkurentů, uh, kteří by se ucházeli, tak též o toto poměrně lukrativní místo. Takže soud rozhodoval už v pondělí, nicméně v akcích se to propisovalo i, i, během včerejška, kdy tady to ta zpráva nebyla podle toho pohybu soudě nějak extra kurzotvorná a byla spíše ve směru korekce nějakých zisků obou titulů. Konec konců můžeme se podívat asi na to, jak se změnilo ocenění jak se změnilo ocenění alfabetu a, a Apple? Když se na to podíváme z perspektivy toho forwardového píčka, tak Google pod, pod 20, Apple tedy. Google 17 až, až, 19, na tom forwardu Apple pak nějakých, nějakých, 28 a na ten letošní rok forward tak je, je 30 podle aktuálního P. Ještě se můžeme podívat na tohle 22 Google a 31 Apple, takže ta valuace Apple je poměrně, poměrně vysoká. A to asi z těch uh, nějakých zpráv, které mě zaujaly, které si myslím, že by uh, stály za, za zmínku. A pojďme k, uh, na vaše dotazy. Uh, máme tady na dotaz na Upstart a na Celsius. Já bych se chtěl předem omluvit, že Upstart neodpovím, protože já tu firmu nesleduju, tak uh, tady nechci říct úplně nějakou blbost. Uh, takže je to otázka spíše na Jardu potom na příští týden. A pak tady pojďme se podívat na ten Celsius, který zveřejňoval výsledky. Ty výsledky byly velmi dobré. Dokonce i sám generální ředitel na Earnings Callu řekl, že to byly výsledky, které byly nejlepší, nebo obecně firma zažila nejlepší druhé čtvrtletí ve své historii. Vidíme tady vlastně překonání odhadu na revenues 402 milionů dolarů. 28 centů zisk na akci z hlediska vývoje na, v regionech, tak zajímavá určitě Amerika, která je zatím teda core trhem pro, pro Celsius, Evropa a Asie mírně pod koncenzus, nebo v rámci té Ázie to bylo trošku více. Takže na provozní úrovni i úrovni marží tak Celsius vykázal hodně hezké výsledky a Tady je jedna zpráva, která vlastně popisuje, poukazuje na tu řekněme aktivitu v expanzi, To znamená, že Celsius už prodává své produkty ve Velké Británii a v Irsku, nebo začal vlastně ve druhém čtvrtletí, to znamená, že ty těch výsledcích už se to částečně propisuje, nicméně bych propsal nebo bych odhadoval, že ten Dopad se propíše až do těch výsledků v těch následujících čtvrtletích trošku výrazněji. Pak tam byly ještě informace o expanzi vlastně do, do Austrálie, do Francie a na Nový Zéland a to je očekávaný někdy v druhé polovině letošního roku a mělo by to být vlastně nějak během, během roku 2025. Tak, pojďme mrknout ještě v rychlosti na ta headlineová data, jak to vypadá. Celsius, růstová společnost, za mě taky po ní pokukuju přímě při těch poklesech, tak mi to nedá. Včera teda to obchodování zakončila firma i, i přes ty dobré výsledky kolem 40 dolarů a v After, after Hours tak klesla o zhruba ještě 1,7%. Takže to by mohlo indikovat že zase zlevnění té akcie, jako takové. A možná bychom mohli mrknout rovnou na ty multiply. jak to aktuálně vypadá. Tak když se na to podíváme zase z toho porovnání v letech, tak se aktuálně firma obchoduje za 39 násobek čistých zisků, což je zhruba polovina nebo větší polovina toho, za co se obchodovala v loňském roce. Ještě tady pojďme podívat na vývoj marží, vidíme hezký nárůst rojku, což je samozřejmě je velmi pozitivní, když firma expanduje, že vlastně ty peníze, které investuje do nějakých těch rozvojových aktivit, má ten investovaný kapitál, tak ta rentabilita jeho, tak samozřejmě toto investory musí těšit. Tady na pokles trošku čisté marže, jinak na úrovni hrubých marží docela hezké výsledky takže já si myslím, že akcionáři můžou být určitě spokojeni. Za mě ta cena kolem 40 dolarů za akci, tak je taky docela, docela fajn, protože firma odepsala během celého letošního roku nebo year to date asi, asi 32% a je to víceméně teda sázka na to, že, že, se jim podaří ta expanze a ještě udržet ten vysoký snad 49% tržní podíl v rámci těch nápojů, které jsou jako energetického typu, ale jsou spíše takové v uvozovkách profitness, takže jako je to zajímavý, určitě je to uh, docela fajn a já pak uh, ještě kouknu na některé ty uh, čísla hloubějíc a možná když dospěju k nějakému závěru, tak ještě bych se o tom zmínil na uh, tom svém videu uh, na, na konci týdne uh, v, týdnu, uh, v týdnu na Trzích, takže, uh, takže asi, asi tak. A pak je tady ještě uh, otázka k... Palantíru, jestli jsem se nepřehlíd. A to sice, jestli můžu kouknout, okolik kolik nařadil Palantír akcionáře. By nebyl problém, doufám, že ty čísla tady Palantír mít bude. Snad, snad jo. to by měl být shares outstanding. Podíváme se na to vlastně v tom income statementu. diluted weighted shares, takže basic jsou ty běžné akcie, toto jsou ty toto jsou ty rozdělené, kde se počítají, nebo to je ten ty diluted tam se počítají vlastně i nějaké preferenční akcie a vypadá to, že k tomu naředění tak Nedošlo nějak výraznému, když se na to podíváme mezi kvartálně, meziročně, pak druhý kvartál 23, takže taky to číslo není nějak extra vysoké. Tak jo, to by bylo pro dnešek asi všechno. Dnes tady trošku kratší povídání, ale myslím si, že to vůbec nevadí. Na zítřek jsme se domluvili, že by to ranní povídání udělal Marek, on má sice dovolenou, ale včera, když jsme byli na pivo, tak mě přemlouval, že by to chtěl udělat, takže se na něj můžete těšit, bude vysílat zase nějak kolem 8, by to tam měl vypustit a já vám teda děkuji moc za pozornost a Přeji krásný den a úspěšný zbytek týdne. Naslyšenou.